Jedlička po druhé. Práce! Nechce nikdo kapesík? No, to je detail. Roztoč to. Hej, počkej ještě. Počkej, Janku. Počkej, Janku, ještě stop. Blbe. Jo, myslím, že... Počkej, brejle mi vemte. Ať mi neujítou. Okuláry. Okuláry. Okulárus. Okulárus. Ne, nedávej mi je tam. Dobrý, můžete. Já nemůžu mluvit, jo. Hej, blbe. Dost! Ne, moc se poble se. Dost! Blbové! Ne, blbě! Dost! Teď jenom se zvedne, hodí tu šavli, vole, největší. Ne! Já, Janku, už ale ještě ní dal si Kurva! Janku! Kurva! Hej, mi spal! Hej, jo! Jedlička, hele, co vrv. Helička, šáhni si na špičku nosu. Jo, není to kapesík! Ale kapesík! Fuj, jo, tady je můj nusle. Jo. Kde nemáš kapesík, vole? Hej, budeš šáhni na špičku nosu.